Já si myslím, že utkání bylo pro nás dobrý, dalo nám toho docela dost. Naučili jsme se jak, nebo zlepšili jsme o něco obranu, ale furt v té obraně můžem to zlepšit. Útočně si myslím, že to bylo dobrý, až na nějaký střely, které nám tam nepadaly. Ale za mě dobrý zápas a ještě pozdravím babičku a dědu a babičku Danu do Budějc. Mně se k tomuto utkání hledají slova velice těžko. Jsem přesvědčený, že jsme hráli hodně daleko za hranicí našeho potenciálu. Zdálo se mi chvílema, že se hráčům jakoby nechce. Jsem přesvědčený o tom, že jsme měli vyhrát daleko větším rozdílem. Takže doufám, že v těch nadcházejících utkáních předvedeme daleko lepší výkon, vstoupíme do těch zápasů s větší energií a budeme chtít vyhrát daleko víc, než jsme chtěli vyhrát teď. Je za mě, podle mě jsme si zlepšili obranu, ale furt by to jakoby chtělo tu obranu lepší. A útok, náš útok byl hrozný. V poločase se to teda už zlepšilo, ale jinak nic moc. A to je asi jako vše. Tak jo. Myslím, že to byl zápas jako velmi agresivních obran, až na hranici prostě faulu. Rozhodčí to pouštěli na obě dvě strany. My se nemáme na co vymlouvat, prostě dali jsme mu pár košů míň. Ale určitě zase za mě třetí zápas v Cejblu a zase lepší výkon. Jdeme nahoru.